My nemůžeme sebrat sluchátka, když nás našle pilot, zahodit a odejít. Pracoval jsem v bance jako internship, de facto na půlvazku při studiích. Řídící musí být připraven v nějaký chvíli si říct, aha, tak tohle by prostě nevyšlo, to je špatně. I máme tam spoustu jako subkultur de facto, máme tam prostě skupinu rybářů, skupinu fotbalistů, skupinu lyžařů. Volím pořadí ATR-ka 380 nebo naopak, tak si zvolím tak, abych to nemusel řešit. Dneska tady máme Kubu Wilhelma. Ahoj Kubo, díky, že jsi přišel. Ahoj Desky. Ty seš, já ti mám jako označení ATC. Mm-hmm. Můžeš mi prosím tě říct, jak správně je označená tvoje profese, protože občas se stane, že někdo říká i v médiích špatně to označení. Tak ta zkrátka ATC znamená Air Traffic Controller, což v češtině je překlad a tak je i naše označení řídící letového provozu. Takže naše firma se jmenuje Řízení letového provozu. Jsme nezávislí od letiště Praha, jsme nezávislí od ČSA, od Travel Servisu. Spadáme pod ministerstvo dopravy. A takže hovorově se nám říká letový dispečer, ale oficiální označení je řídící letového provozu. A já jsem právě jako slyšel, že to slovo letový dispečer ne úplně všichni jako pobírá, jakože třeba se tak to nelíbí. Je to takový hovorový, že protože dispečer v obecné řeči je jako jiný zaměstnání. A na letišti pracují dispečeři různých leteckých společností, dispečeři letiště, který mají vlastně jiný úkoly, jinou náplň práce než my, takže my přece jenom preferujeme řídící letového provozu. A k tomu se váže, co se ještě často v médiích vyskytuje, pracujeme na řídící věži a ne na kontrolní věži. Protože my ten provoz nekontrolujeme, my nekoukáme, co se děje a že bychom jako zasáhli. Ale dalekohled to máš. Máme i dalekohled, ale my ten provoz řídíme, to znamená skutečně říkáme každému, kdo má co dělat. A ten pojem řídící letového provozu, tak to obnáší relativně široký spektrum toho zapojení, kde člověk může ten prostor řídit. Čemu ty se konkrétně věnuješ? Co je vlastně jako tvoje profese? Tak obecně řídící letového provozu se řadí do tří skupin, se dělí do tří skupin. Jsou to věžníci, proučníci a oblastníci. A rozdíl zásadně je v tom, že věžníci pracují na věži, sedí na věži nahoře a primárně se koukají z okna, aby viděli, co se kolem děje. A i proučníci, oblastníci, ty druhé dvě skupiny pracují na radaru. To znamená, sedí v nějakém velkém sále, kde mají před svou radary, to taky je známý z filmu, a řídí na radaru, nemusí sedět na věži, ani jako není důvod, aby seděli na věži. A u nás v Česku je to specificky tak, že u nás máme jednu skupinu řídících, což jsem já, který mají půlku směnu na věži, koukají z okna, řídí provoz, půlku směnu na approachi, to znamená, sedí v sále, koukají do radaru. To jsme první skupina, druhá skupina, těch je víc, ty řídí vlastně přelety nad republikou, to jsou oblastníci, s těma sdílíme radarový sál a ty chodí jenom na radar. Takže ty děláš approachníka a věž. Přesně tak. A já se tam jako, je to, proč jako se takhle kombinuje? Jako je to, má to nějaký jako význam? Tak je to historicky, protože ty dvě profese, nebo respektive ty dvě kvalifikace jsou úzce provázané, úzce koordinujeme. Když jsem na věži, tak s kolegou na approach a naopak, co se týče letadla na finále, rozstupu na finále, odletu, provozu v blízkosti letiště, že ta koordinace je úzká a je vlastně dobrý znát i ten druhý pohled. Samozřejmě v místech, kde je ten provoz ještě složitější a ještě komplexnější než u nás, těch jako nejvíc busy místech, tam už to není možný, protože už je to natolik náročný každá z těch jednotlivých kvalifikací, že dělají jenom jedno nebo druhé. A u nás zřejmě to taky tam bude zpět, protože ten provoz roste, ale v současnosti stále teda si zachováváme obě kvalifikace. Vy máte teda dvě pracoviště, věž a Jeneč. Ještě nějaký pracoviště je tady v Čechách, který spadá pod vás? Přesně tak, my máme čtyři řízení letiště v Čechách, takže samozřejmě Ruzině je taková vlajková loď, tam toho provozuje nejvíc, ale nemůžu zapomenout na kolegy z regionu, to znamená Karlovy Vary, Brno a Ostrava. Tam jsou řízené věže, tam pracují naše kolegové a ostatní letiště, které jsou v republice, tak nespadají pod naší firmu. Jak jsi se k tomu dostal? Jak jsi se dostal k tomu, že jsi jako řídící? Já vím, že u toho oboru je to dost specifický, respektive je to i odlišný oproti tomu třeba, když se dělá člověk jako pilota. To máš vlastně úplnou pravdu, protože u nás jsou dvě skupiny řídících. Jedna skupina jsou lidi od letectví, kteří vyrůstali na letišti, sami lítají. Mají k tomu vlastně vztah třeba i skrze rodiče a vlastně dlouholetej. A pak je druhá skupina, ta, do které se řadím i já, který se k tomu dostali, když řeknu, jak slepej houslím. U nás ty nároky, které jsou na to, aby se člověk mohl přihlásit do výběrového řízení, jsou dost vlastně jednoduchý. Stačí mít maturitu, stačí umět anglicky a stačí být psychicky, fyzicky v pohodě.
a aby člověk nebyl úplně jako před důchodem, protože to už by se úplně nevyplatilo firmě cvičit. Může se přihlásit do výběrka, pak ten kurz trvá 2 roky a oproti pilotům, co je velká výhoda, že vlastně nemusí do toho jít člověk s vlastním kapitálem, že ten výcvik platí firma a člověk je zaměstnanec firmy už od začátku výcviku. A když se ten výcvik nepovede, tak samozřejmě v uvozovkách ztratí nějaký čas, ale zase získá spoustu zkušeností ze zajímavého oboru a finančně na tom nějak netratí. No, ty říkáš jako, že k tomu není potřeba moc, mm-hmm. ale zas na druhou stranu je tam takový ten jako trichtýř, kterým jako mm-hmm. propadne jako málo kdo. Je to nějaký set of skills, který je jako těžko definovat, nicméně, když o to někdo má zájem, může si vyzkoušet výběrko. Tam první krok je angličtina, tak to je na úrovni středoškolské angličtiny, třeba maturity. A když tím člověk úspěšně projde, tak druhý krok jsou určitý jako talentovky, feasty takzvaný, na počítači, který, tam jsou různé úlohy na 3D představivost, na rychlé uvažování, rozhodování a tak dál, který mají určitým způsobem simulovat tu práci samotnou a odhalit to, jak ten člověk proto má vlohy nebo nemá. Je tam hledáš ten talent nějaký? Ten talent, říct, jakoby, nějaký, který se vlastně velmi špatně jako definuje, ale pokud člověk, nevím, hrál počítačové hry nebo třeba hraje poker nebo je schopný jako rychle vyhodnocovat komplexní situace, a na druhou stranu činit rozhodnutí, tak může vyzkoušet a velice záhy se odhalí, jestli na to má nebo ne. A ještě mi spíš k tomu řekni, kolik lidí se třeba přihlásí a kolik jako projde. To je asi pro mě, když to řeknu takový, to vždycky nejzajímavější. Teďka máme výběrko otevření de facto neustále. Kurzy se otvírají zhruba jednou za 3/4 roku, takže je možný se přihlásit kdykoliv. A hlásí se řádově stovky lidí a vezme se do kurzu třeba 30 lidí. A na konci, kolik propadne na konci, jako na ten sál? To že? Je právě to, že to se nám, nebo obecně ve světě, vzhledem tomu, že výcvik je náročný a může se stát, že někdo se má poměrně jako slušné výsledky, až třeba na konci těch 2 let, kdy se dostane skutečně do vysoké zátěže, se přijde na to, že dosáhne nějaký své kapacity, vlastně mentální nebo rozhodovací, která nebyla odhalená dřív, protože prostě se do toho kroku dřív nedostal. Takže díky tomu, že ty lidi končí z těchto důvodů během výcviku, tak zhruba 50% úspěšnosti. A myslím, že takhle to je i jako na západě, západní Evropa, v západním světě, takže u nás jsme standard. Na tom zhruba jako stejně jako všude jinde. Samozřejmě snaha je tohle zvýšit, ten výcvik myslím, že poměrně dobře dělaný, je dělaný tak, aby ta úspěšnost byla co nejvyšší, ale z nějaký jako definice lidské výkonnosti, jako samozřejmě nelze mít 100%. A ani vlastně to není záhodno, protože pro nás prioritou je bezpečnost a nechceme si tam mezi nás pustit někoho, kdo o kom nebudeme vlastně 100% přesvědčený, že na to má. No. To by asi ani lidi nechtěli jako cestující. Mě zaujala jedna věc, že tam probíhají i nějaký psychotesty nebo něco podobného. Co si pod tím jako můžu představit? Psychotesty probíhají na ULZ, takzvané, což je Ústav leteckého zdravotnictví, tuším, v Dejvicích. Tam chodí piloti a vlastně veškerý letecký personál, včetně nás. A v rámci toho výběrového řízení a pak v rámci nějakých pravidelných medical checků máme psychotesty, které se povětšinou odehrávají na počítačích. Je to nějaký set otázek, prostě 500 otázek, ano, ne. Ve smyslu, díváte se rádi do ohně, máte problém s polikáním. Až jako takovýhle velký množství, jo? Tohle. No a tam vlastně to má zejména odhalit nějakou konzistenci odpovědí, protože se na tu samou otázku zeptají třeba 15x v průběhu toho testu, trošku v jiné formě. A kdyby člověk odpověděl 7x takhle a 8x takhle, tak asi si řeknu, aha, tak ten člověk jakoby je nějaká jako podivná osobnost a třeba to řeší dál. Ale až jako pro mě jsou tam jako otázky takové trošku absurdní, jako jak jste spokojený se svým sexuálním životem a takovéhle věci. A já teda naposledy, mě tady nějaký ty otázky pobavily, jak jsem si vydal mobil a fotil jsem si ty otázky, které mě zaujaly. Ale pak teda jsem se od kolegy dozvěděl, který tomu rozumí víc, že oni vyhodnocují nejenom, nebo ten ústav vyhodnocuje nejenom ty odpovědi samotný, ale i jak rychle na to člověk odpoví na tu danou otázku. Jak moc o tom přemýšlíš? Takže já jsem vlastně u těch otázek, které byly nějakým způsobem na tělo, řeknu, tak mi to trvalo velice dlouho, takže možná už tam mám teďka někde záznam, jakoby pozor na něj, ten má problém se sexem. Nebo a pak samozřejmě jsou tam, kromě tady těch osobnostních, tak jsou tam testy na koncentraci, že prostě 20 minut člověk kouká do obrazovky a musí plnit nějakou jako jednoduchou činnost, sledovat něco někde pobíhá, mačkat nějakou klávesu. A pak je tam vlastně ještě takový docela zajímavý, to se jmenuje Combine, nebo respektive má tu přezdívku Combine. To je stroj, kde člověk má 2 šlapky na nohou a několik vlastně tlačítek na ruce. A na základě toho, co se mu objevuje na obrazovce,
a snad má i sluchátka, tam jsou dva druhy tónu, tak musí mačkat a šlapat na různé věci. A samozřejmě je to nastavený tak, aby se to jako nedalo stíhat. Takže to začíná pozvolná, ale pak prostě to jde tak rychle, že se to nedá stíhat. A vyhodnocuje se to, aby člověk prostě bojoval, aby nezahodil ty sluchátka, neodešel, ale aby nějak bojoval secký. A protože to je vlastně stejný jako ta práce, že my nemůžeme sebrat sluchátka, když nás našve pilot, zahodit a odejít. Nebo když prostě toho provozuje hodně, je nějaká nuzová situace, tak jako nemůžeme odejít. Ale jako na ty psychotesty, tak tam jako nepřijdeš jako do styku jako třeba face to face, že by to byl nějaký pohovor. Vlastně končí to ve finále, že jdeme k psychologovi, který má veškeré ty výsledky, takže ten tam ještě jsou nějaké krátké otázky, ale to už je nějaký 10 minut. Ještě jedno specifikum tam mám, a to je angličtina. Já nevím, jestli to učíte, nebo jestli to vlastně už třeba někde jako na tom začátku nebo později, že ta letecká angličtina všeobecně je jako trochu jiná než standardní. Co je tam nejzásadnější, no, co je tam ten největší rozdíl? Tak já bych začal obecně, nebo ano, máš pravdu, že máme určitou frazeologii, která je vlastně takový ptidepe letecký, a je to jak v angličtině, tak v češtině. My poskytujeme služby v češtině a v angličtině podle toho, jak pilot chce mluvit s námi. Takže když je to nějaký pilot malého letadla VFRu, tak většinou komunikuje česky, piloti standardních dopravních letadel i Češi teda komunikují anglicky, protože jsou na to zvyklí z celého světa. A co se týče té angličtiny, tak tam jsou specifické fráze pro specifické situace, které se mají používat, a ne, co mě zrovna napadne. Což třeba v Evropě se dodržuje na 99%, Američani ty jsou trošku jako zvyklejší, trošku hovořit víc takzvanou jako otevřenou řečí. Ale když dám třeba vyloženě konkrétní příklad, tak když se řekne 5 a 9, tak to zní podobně. Proto v angličtině číslovka 9 se neříká 9, ale niner. Sr na konci. Takže 5 a niner, už je to výrazný rozdíl oproti 9 a 5. Možná nějaký naši jako posluchači občas taky si pustí třeba vaší věž, tak si můžou třeba jako myslet, že to jako říkáte blbě, ale tak je to schválně. Je to schválně, zároveň třeba číslovka 3 v angličtině se má říkat jako tree, jako strom. A co se týče, když to učíme, tak samozřejmě se to učí od začátku toho kurzu, protože vlastně proto není potřeba žádný speciální jako skills, je to prostě cvičení. Je to prostě jenom se naučit jenom výslovnost nějakýho. Je to prostě nalejvárna, ale zároveň se naučit všechny ty fráze standardizované, které prostě jsou jasně daný. Když dám ještě jeden příklad, který asi bude dost jednoduchý, tak když dávám povolení ke vzletu, tak říkám clear for takeoff. Tam slovo takeoff. Ale tady to slovo takeoff se nesmí použít nikdy jindy, než když se povoluje vzlet. Když mluvím o odletu, tak používám slovo departure. Tam se letadla, respektive pilota. Are you ready for departure? Jste připraveni na odlet? A to vzniklo proto, protože obecně letectví se poučuje ze svých chyb. Vlastně největší v 70. letech, největší, respektive nejvíc mrtvých na Tenerife při letecké nehodě. A tam jeden z důvodů bylo, že piloti slyšeli slovo takeoff a mysleli, že jsou povolení ke vzletu. Přičemž povolení nebyly. Takže letectví si řekl, aha, pozor, tak tady jakoby je možná chyba. Tak takeoff budeme používat vždycky jenom, když povolujeme vzlet. A ve všech ostatních případech, kde mluvíme o odletu, tak budeme používat departure. Ty jsi tímhletím kurzem prošel jako nůž máslem, nebo byl nějaký zádrhele? Tak já, je mi to jako blbý říct, ale prošel jsem jako nůž máslem. Ne, ale tak jako jsi ideální kandidát. Ale je pravda, že vlastně v tom výcviku jsou ups and downs, kdy člověk, zejména třeba na konci toho dvouletého výcviku, když už je to dlouhý, tak už prostě to chce mít hotovo. Občas se dostanou naši žáci do fáze, kdy vlastně už to chtějí mít za sebou a chtějí si, říkají si, ať už mě klidně vyhodí, nebo ať udělám tu licenci, ale už to prostě chci mít hotovo. Spousta lidí se dostane do této fáze, je to logický, protože je to dlouhý, ale je to vlastně taky součástí toho výcviku naučit se pracovat, když člověku se nedaří. Nějaký simulátorový cvičení třeba opakuje, nějaká konkrétní činnost mu nejde, nějaký skill, tak prostě zabojovat, nevykašlat se na to. A tam je i velká funkce té party, protože samozřejmě člověk není sám v tom výcviku, je tam třeba 10 lidí na tu danou kvalifikaci, takže se vzájemně jako podporujou. A mě třeba co hodně pomohlo je, že my jsme spolu bydleli v té druhé fázi výcviku. Tudíž vždycky, když jsme přišli z práce, šli jsme na pivo, tak jsme probírali, co se nám stalo v práci. A tím jsme vlastně zažili třeba čtyřnásobek situací, každý zažil i ty situace toho ostatního. A mohl si to v klidu jako probrat, aha, to jsem mohl dělat takhle jsme to měli řešit, takhle jako a tak dál. Co ty si dělal jako předtím? Jak dlouho to děláš? Já mám 8 let licenci, to znamená, jsem 10 let u podniku a předtím jsem studoval ekonomii na Karlově univerzitě,
pracoval jsem v bance jako internship, de facto na půlvazku při studiích. A tam jedna moje kolegyně na stejné pozici, tak její táta byl dřív byl řídícím letového provozu, tak jsme se nějak bavili a ona, že jde vyzkoušet výběrko. Tak jsem řekl, taky zkusím, proč ne? A pak jsem prostě se vykašlal na školu. A ty si prošel a ona ne? Ona ne, no. Klasika. Ta skupina lidí, mm-hmm. ve který ty teďko mm-hmm. jako seš, ta skupina lidí těch řídících, mm-hmm. tak je to obrovská jako směska, když to řeknu, z té mm-hmm. společnosti zprava doleva, mm-hmm. že tam můžeš najít někoho od učitelky, jako politicky hasiče, zprava doleva. Politicky zprava doleva, taky je to možný, ale ta jako škála jako je to, obrovská. Je že? To pravda, to je na tom zajímavý, že nejsme unifikovaná jako skupina korporátních zaměstnanců. Máme tam spoustu jako subkultur de facto, máme tam prostě skupinu rybářů, skupinu fotbalistů, skupinu lyžařů a každý vlastně je tam že dost... Každý jako přišel z jiného prostředí. Každý je tam dost jako unikátní, máme bývalýho řidiče tramvaje, bývalýho hasiče, jak si říkal, bývalýho filharmonistu, takže je to strašně zajímavý. No. No a jak jsi tam teď ve složení, ještě jsi mi říkal určitý mm-hmm. rozdíl podílu mm-hmm. ženský muži. Když se vrátím trošku zpátky do historie, tak historicky řídící letového provozu mohli dělat za minulého režimu pouze lidi, kteří měli vojnu za sebou. To znamená, z definice to vylučovalo ženy. Takže první ženy vlastně se hlásily a byly přijímány až v 90. letech. Takže samozřejmě v té nejstarší generaci, starší generaci ženy nenajdeme. V té mladší generaci máme i určitý podíl žen. Tak je to asi 8, asi 12%. Ale jako je to profese, která je i pro ženy zajímavá a můžou v ní být dobrý. A když se podívám na západ od nás, tak tam klidně třeba 2/5 nebo i 50% řídících, nových řídících jsou ženy, jsou mladý holky. Což samozřejmě my bychom taky ocenili. Tak. Ale bohužel v současné době je nás, vlastně jsme trošku understaffed. Snažíme se ty stavy doplnit, ale teďka nám budou odcházet silné generace, přesně těch, kteří byli prostě nabraný před 30 lety. Takže myslím, že ještě pár let s ním budeme bojovat, než se dostaneme do nějakého komfortního stavu. Teď ještě jsi mluvil o té generaci. Mm-hmm. Vy tam máte nějaký strop, když to řeknu nejnižší a nejvyšší, kdy to může ten řídící vykonávat? Tak obecně řídící podle legislativy může získat licenci, když je mu 21 let. To vlastně není omezení, protože je potřeba maturita, takže tam ani jako dřív vlastně... A dva roky potom ještě, dřív jako nelze vlastně to dodělat. Kolega jeden to udělal, bylo 21 asi dva dny, tak to je taková legenda trošku. A co se týče stropu pro přijetí do kurzu, tak ten oficiálně není stanovený, ale doporučení třeba mezinárodní organizace združující řídící je 26 let. U nás bych to viděl trošku volněji, takže ta hranice bych viděl někde okolo 30. Takže pokud je někomu okolo 30 let, tak se přihlásit klidně může a může být vybrán. Pokud je někomu 40 let, tak se přihlásit může. Samozřejmě v rámci nediskriminace projde výběrovým řízením, ale je dost velká šance, že nebude vybraný. Nějaká horní hranice tam je, jako to, jak dlouho to může dělat ten člověk? Horní hranice není. Měli jsme jednoho kolegu, který to vykonával vlastně až do doby, než dosáhl důchodového věku. Takže zase legenda vlastně na druhé straně věkového spektra. Ale co je umožněné pro řídící je, že když řídící dosáhne věku 55 let, tak může kdykoliv, kdy se rozhodne v 55, 56, jak se vlastně cítí, jak ta práce ještě naplňuje, tak prostě si řekne, že už pracovat dál nebude jako řídící letového provozu na tom exponovaném pracovišti a odejde do takzvaného sociálního programu, kde se jeho zkušenosti využijou na jiné pozici a tady na té pozici vlastně zůstane do důchodového věku. Takže když člověk jako to nechce dělat do důchodu, tak v 55 je strop. Což jako je sympatický, na druhou stranu zase vidíme, třeba v Americe mají 25 let odslouženo a můžou vlastně jako retire, můžou skončit. Což u nás, když by člověk udělal v 21, tak je to nějak 46, že by jako mohlo skončit. Ale prostě u nás to není takhle přívětivý pro zaměstnance, takže máme tu hranici 55 let. No. Máte třeba nějaký takovýhle, když to řeknu, výměnný pobyty, že třeba někde se školíte nebo koukáte, jak to třeba dělají jinde? Tak výměnný pobyty jako oficiální vlastně úplně nemáme, ale díky tomu, že existuje spousta věcí, které si děláme sami jako řídící mezinárodně. No, existuje vlastně olympiáda lyžařská, každoroční, kde se třeba 600-700 řídících jezdí. Existuje fotbalové mistrovství, kde je přes 1000 řídících vlastně z celého světa.
tak tam těch kontaktů navazujeme spoustu a samozřejmě uplývá mezi zápasama se bavíme nejenom o fotbale, ale i o tom, aha, jak, tak jak to funguje u vás, kolik děláte hodin a kolik máte provozu a kolik máte dovolený. A to témata máte jednoduše nastavený potom. Je to asi jako v každý profesi, když člověk potká svého kolegu ze zahraničí, tak s ním má jako co probírat. No. Já skočím zase trošku sice zpátky, ale už po tom výcviku. Jestli pro tebe bylo nějak jako zásadní třeba první den jako v práci, když jsi tam měl tu licenci a když jsi třeba byl jako sám, jestli jako třeba na ten den pamatuješ, jestli pamatuješ, jestli to pro tebe vůbec jako bylo významný po těch letech. Já se jako kacířsky řeknu, že si to, vím, že to bylo v únoru, ale že bych konkrétně si pamatoval, jako, jaký bylo moje první letadlo odřízený, nebo to si jako nevybavím. No. Tam vlastně posledního toho půl roku člověk funguje v živém provozu s instruktorem za zády a řídí ten skutečný provoz. Takže ačkoliv ještě furt je žák, ještě nemá tu licenci, tak řídí ten skutečný provoz. Takže ono pak, když jde poprvé na sebe, tak už je to třeba sedmý měsíc, kdy dělá tu práci, takže už tam jako za sebou nikoho nemá. Už jako je to, aha, když to poseru, tak to bude jako na mě. No, ale na druhou stranu, jako ten den předtím si to uměl stejně jako ten den. Ano, na druhou stranu už ten člověk těch letadel odřídil prostě tisíce, možná desetitisíce, nevím přesně. Člověk, když jde na svoji první směnu, tak je dobrým zvykem, že přinese nějaký chlebíčky, občerstvení pro ostatní a tak dál. Takže je specificky, že musí tohle zařídit. Takže ty si to vlastně pamatuješ z tohoto důvodu, že jsi musel dotáhnout. Jako s radostí samozřejmě, ale je to takový. Jsem si tady připravil takovou neotázku, ale abys mi popsal, jak to funguje, když prostě letí do Prahy 380, což jako lítá každý den, a když letí ATR, což je malý turbovrtulový letadlo, 380 je obrovský kolos. Obecně, co jedna z těch věcí, které mě na té práci baví, na naší práci, je, že co se týče příletu, tak přelítají vlastně ze všech směrů. Příletová špička, tak vidíme na radaru, že se nám tam objeví 20 letadel, který chtějí všechny přistát. A my je na nás, to učujeme my, v jakém přistanou pořadí. Takže nějak zhodnotíme tu situaci, máme nějaký nástroje, tam vlastně grafický, nějaký speed vektory, vidíme, jak daleko bude to letadlo, třeba za 5 minut, za 6 minut. Rozhodneme teda, tohle bude první, tohle druhý, tohle třetí, tohle třeba desátý. A pak s nima letadlama začneme pracovat. To znamená, jednomu řekneme, aby letěl přímo, aby letěl co nejrychleji, dalšímu řekneme, aby třeba trošku zabrzdil. Takže co se týče 380 ATR, tak tam samozřejmě první rozdíl je v těch rychlostech, které oni dokážou držet a letět. Obecně ty turbovrtulové letadla jsou pomalejší, takže s tím musíme počítat. A jinak vlastně to řízení samotné je úplně stejný. A pak je specifikum na finále, až když je na přiblížení ty letadla, že existuje takzvaná turbulence v úplavu. Je to vlastně vzdušný vír, který se tvoří za křídlama. Čím je větší letadlo, když to řeknu jednoduše, tím ten vír je větší a je nebezpečnější pro letadla za ním. Tudíž 380 jakožto největší dopravní letadlo je nejnebezpečnější v tomhle smyslu a musí za ní být největší mezera, rozstup. A když to řeknu konkrétně, když bych měl vlastně situaci, kde přistává 380 a za ním přistává to ATR-ko, tak tam musí být mezi nimi 7 námořních mil, krát 1,8 km, takže nějaký 13 km. Lidi znají, nás sledují samý leci, takže 13 km, námořní míle jsou v pohodě. A těhle 13 km tam musí vydržet až do momentu, kdy ta 380 vlastně sedne na zem. Pak samozřejmě logicky... Protože tam hrozí vlastně ten... Prostě chytří pánové vymysleli, vypočítali, vyzkoušeli nějakým způsobem, že těhle 7 námořních mil, nebo 13 km zajistí, že ten vzdušný vír se dostatečně vlastně v tom vzduchu rozpadne a neohrozí to letadlo za ním. Takže my máme, a tady v tom je to velice striktní, že tady to tam musí být dodrženo, že to není, tak mám 6,5, to je skoro stejný. To nelze, no. Takže pro nás řízení těchto velkých letadel a speciálně 380 je složitější v tom, že musíme počítat s tím, že ten rozstup za ní musí být o to větší, protože tam hrozí ta turbulence v úplavu. Když by se rozhodoval, vycházeli by tam na stejno ATR a 380, tak ano, je efektivnější dát první to ATR. Aby tam nikde nemuselo hodovat a čekat třeba. Co je v naší profesi důležitý, je, že my hledáme jako efektivní, bezpečný řešení, ale zároveň jednoduchý řešení. To znamená, máme 5 různých řešení, které můžeme zvolit. A je dobrý zvolit to, který je bezpečný a efektivní, ale je třeba second best, šlo by efektivnější, ale už by to bylo moc složitý. Což nechcem, hledáme jednoduché řešení. Takže když volím pořadí ATR 380 nebo naopak, tak si zvolím tak, abych to nemusel řešit, těch 7 mil. To znamená logicky to ATR nám první.
Ono jako na to přiblížení čistě prostě už před tím přistáním, tak ty rychlosti dokážou ty letadla mít stejný, tam že jo? Ty rychlosti jsou dost podobné, takže tam to úplně tam jde čistě o to přiblížení. Tam to úplně vlastně nehraje roli, no. Jasně. A v tom letom je jako víc kategorií těch letadel, jako máte to jako rozstřídení, že si AT-ko spadá do Ačka, jsou vlastně čtyři kategorie letadel: light, medium, heavy a super. To je ta 380, to je vlastně jako jediná z letadel, který do Prahy lítají. Takže to má vyložené jako speciální zacházení. Ale jinak většina letadel je té kategorie medium. To je od 7 tun do 136 tun, tuším. Nicméně spadají do toho všechny takový ty klasické dopravní letadla, kterýma se lítá prostě na dovolenou a tak dál. To jsou kategorie medium a tam vlastně se ten dostup turbance v úplnou neřeší. Jako mezi, dejme tomu 737 ATRkem, tak to neřešíme. Řeší se to vždycky, když to následující letadlo je lehčí než to předcházející. Takže medium versus light, když mi poletí, dejme tomu 737 a za ním Cessna 172, tak to řeším. Heavy versus medium řeším, což může být 330 versus 320. A pak samozřejmě za super se řeší úplně všechno za to 380. Tam si dáte kafičko, pauzu na oběd a než to přistane, tak můžete jít zpátky. Naštěstí pro nás lítá ne v úplně exponovaný čas do Prahy, takže nám to úplně jako nerozbourá tu sekvenci příletovou. Kdy vlastně přebíráš to letadlo? Začnu tím vlastně, co je approach. Approach versus oblast, to znamená dvě kategorie řídících, nebo ne kategorie. My jsme si rovni skupiny řídících, skupiny, abych se někoho nedotkal. Oni se neurazí. No, co se týče naší approache, tak řídíme takový jako vzdušný válec, nebo obrácený jehlan, nebo jaký to má tvar, zhruba do 5 kilometrů výškově. A co se týče horizontální hranic, tak je to jako rozšířený střední Čechy. Je to něco mezi středníma Čechama a Čechama jako takovejma. A to je vlastně náš píseček, kde my si hrajeme s těma letadlama. Takže oblastníci přílety mají dost krátce, protože ten prostor mezi hranicí a tady tou naší takzvaný téma, tím prostorem odpovědnosti je dost krátký. Takže ty o sekvenci nerozhodují, to si děláme na approachi. Takže člověku na approachi, se hlásí letadla z různých směrů a on rozhoduje o tom, v jakém pořadí půjdou na přistání. Tady právě nastává ta úzká spolupráce s věží, protože věžník na základě toho, kolik má odletů, tak naopak tomu approachníkovi dává za úkol, v jakých rozstupech, jak daleko od sebe mají na to přistání jít. Jestli blízko sebe, protože mezi nima startovat nebude, anebo dál od sebe, aby se tam ještě vzešly vzlety. Tohle musí approachník respektovat, takhle to musí vlastně plnit, ale to pořadí konkrétních letadel je vlastně čistě na něm. Samozřejmě s tím, že existují určitý priority, když letí hospital, to znamená let pro záchranu života, nebo nějaký státně důležitý let, tak ten má určitou prioritu. Ale co se týče standardních linek, tak tam vlastně je to zcela na něm. Kde ty předáváš z toho approache to letadlo potom na toho věžníka? Kde si předáš to letadlo? Sám na sebe. Je to takzvaný final approach fix, bod konečného přiblížení. A je to zhruba 15 km od letiště v ose dráhy. Takže vlastně práce approachníka končí tím, že letadlo je usazený na ILSu, už vlastně v ose dráhy se stupuje po sestupové rovině, buď teda ILSu nebo jiný způsob přiblížení. Jasně. A kdy vlastně už je to všechno pořešený, zároveň to letadlo je na požadované rychlosti, to znamená, že neletí jako blázen, ale tak jako jak letět má. Když už je to všechno pod kontrolou, tak ho přeladí na věž. Věžník ho dostane a už ho vlastně monitoruje. Samozřejmě má pomocný radar, kde to vidí, ale primárně by měl koukat z okna a řídit na základě pozorování vizuálního. A teď se dostanu k tomu věžníkovi, protože teď jsme jako jasně popsali ten approach, co je vlastně nejzásadnější. Co je nejzásadnější u toho jako věžníka, ta práce, když tam prostě seš, tak jako přesně máš to tam naservírovaný na talíři, ale není to jenom přistání, protože ty tam máš i odlety a všechno. Tak ostatní. Samozřejmě nejsložitější vzhledem tomu, že v Praze máme sice dvě dráhy, ale mají takovou konstelaci, jsou křižující, takže vlastně nejsou nezávislí na sobě. Navíc ta 12.30 má dost hlukový omezení, takže ji nemůžeme příliš využívat kvůli lidem, co byli v Praze. Koupíme všem Pražanům na Praze 6 sluchátka odhlučněný. Takže to de facto pracujeme takzvaná single runway operation. V realitě 95% provozuje na tu jednu dráhu. Takže proto věžínka samozřejmě má, jak si říkal, jakoby naservírovaný ty přílety. Teď k tomu má odlety, které jsou u dráhy a chtějí odletět. A tam přichází to složitý, že musí ty odlety dávat mezi ty přílety.
za zachování určitých podmínek, určitých rozstupů. Takže tam je vlastně nejsložitější vyhodnotit, jestli ta mezera, ten rozstup mezi těma příletama je dostatečný, aby tam ten odlečel dát. A když to vyhodnotím, ano je, tak proto něco dělat. To znamená ty piloty trošku sekírovat, jako buďte ready, urychlete a tak dál. Případně si ten přílet třeba zbrzdit ten zadní, když už mi to nevychází. Ale zároveň buď neustále připravený na plán B. Ta pozice věžníka mi přijde, že je jako jediná z našich pozic řídícího letového provozu, kde jsme trošku jako v zajetí těch pilotů, protože já mu řeknu clear for immediate takeoff, povolím k okamžitému vzletu, a když ten pilot tam stojí a stojí a stojí a ten čas běží hrozně rychle a to letadlo za ním se přibližuje a stojí, tak řídící musí být připraven v nějaký chvíli si říct, aha, tak tohle by prostě nevyšlo, to je špatně, a nakáže tomu, který stojí a stojí, případně se strašně pomalu rozjíždí, aby se buď zastavil nebo stál a neodlítal. A tomu, který za ním se přibližuje, který vlastně jde na to přistání, tak nařídí takzvaný go around. Čímž vlastně zajistí, že to jedno letadlo zůstane na zemi, to druhý si udělá průlet, dá si kolečko, přistane řádově za 10 minut, ale nehrozí to, že by ty letadla byly prostě příliš blízko sebe, když to řeknu lidsky. Zároveň teda ale ta pozice toho věžníka není jediná na věži. Pak tam je ještě kolega, který sedí na pozici grounda, kde vlastně ten má za úkol, aby letadla z dráhy se dostaly ke stáním a od stání ke dráze. A je to, já to předávám vždycky, že to je jako hra s vláčkama, že prostě tady mám prostě nějaký kolejničky, tady mám ty letadla, které potřebuji z bodu A do bodu B a nějaké tam musím jako... A když trošku odbočím obecněji, tak vlastně my to máme tak, že každou hodinu si měníme pozici, aby prostě jsme nedělali 8 hodin to samý, ale zároveň, protože ta koncentrace je tam potřeba vysoká a jako nejsme roboti, po 2 hodinách práce máme hodinu volna. To znamená, já třeba hodinu dělám na groundu, hodinu na té věži, kde mám na sodesky tu dráhu, a pak mám hodinu volna a můžu jít na oběd nebo cokoliv. Vždycky 2 hodiny, hodina volna. A takhle to ale funguje i na approach a na oblasti. Obecně vlastně na těch pražských stanoviškách to máme takhle nastavený, aby ten člověk byl neustále vlastně plně připravený. Ty si říkáš, že máte 4 pozice. Ty 4 pozice jsou... Je delivery, to znamená služba pro odlítávající letadla, kde dostanou informace, kudy mají odlítat, jaký je počasí, jaký odpovídáš nastavit, jestli má nějaký slot, časová mezera na vzlet, když jich letadla je moc. A vlastně končí to povolením k nahození motoru, startupu. Nahození je nefrazeologicky, ke spouštění motoru, bych to řekl správně. Pak ten ground, o tom jsme se bavili, posunování vláčku, věžník, nejsložitější má na starosti dráhy, stres. A pak je tam pozice asistenta, který má primárně za úkol pomáhat věžníkovi, telefonovat pro něj, jako vůbec ho jako podporovat všemožně. Servis, ale zároveň má svoji frekvenci, kterou vlastně běžně, na kterou se letadla nedostanou, která je pouze pro pozemní prostředky. To znamená veškerý autíčka, veškerý přetahy, který jezdí po letišti, po pojezdových drahách, tak taky řídíme, protože samozřejmě je tu jeden píseček. A to je právě na frekvenci tady toho asistenta. To je jako ptáčník, který se stará o to, aby bylo co nejméně bude srajku. Je to Emil, čili elektrikář, který se stará o to, aby svítili světýlka. Je to... Vlastně všechny auta, které nejezdí po těch komunikacích, které jsou vyznačené na letišti, které jdou prostě mimo, můžou jezdit po nějaký pojezdovce, tak ty vlastně musí mít za odpovídat, že jo, je to tak, a musí se vám hlásit. Ale v noci, dejme tomu mezi 11 local time, 11 hodinama a 6 hodinama ráno, jsme na věži jenom v jednom. To znamená, takhle, službu máme 3, ale v danou chvíli je tam jenom jeden řídící, další 2 jsou na odpočinku. Jsou samozřejmě někde o pár pater níž, kdyby byla potřeba, tak jako připravený přeskočit, kdyby byla nějaká plná pohotovost nebo něco, nějaká nouzová situace, ale ve standardním režimu je tam pouze jeden řídící. Takže to je trošku složitější v tom, že když člověk dělá v noci, dejme tomu od 1 do 3, a je tam sám, začne se mu chtít na záchod třeba, tak... Tak se občas jako, no, to jsou takový, jak to řešíš? Nebudu se ptát. To jsou takový nouzový situace. Jasně, nouzák. Tak může člověk zavolat vedoucího směny, aby šel na chvíli vystřídat. Když nám někdo řekne, mám jenom na 10 minut vyčkávání, pak musím letět jinam, tak se ho snažíme upřednostnit, aby samozřejmě těch divertujících letadel bylo co nejméně. Paralelní dráha je umožní obrovský rozvoj toho letiště, co se týče čísel. A co se týče nás, jak nás zasahuje ta paralelní dráha, je, že se vlastně jsou plány na výstavbu nový řídící věže. Ale pak, když prostě se objeví bouřka nad polovinou republiky, tak je všechno jinak.